prý jsem nestreamoval. A vítězem je, že? Ho? O, Jiřino, co? Nestreamuješ. To zamrzí, no. Člověk by si skoro myslel, že streamuje. Oh la la. Oh, pozor! Uuu, yeah! Woo! Je to tam. To je zajímavé, vždycky na třetí pokus. Po minutě u třetího pokusu to najednou se chytí. Taká mrcha, čeče. Takže si to tady rychle otevřeme ten chat. Že jí napíšou, čau Jiřino, ty starý paroháči. Takže Google Chrome, mezi tím jdu nastavení lidičky, 7 lidí už, to je, vy jste borci prostě, já vás úplně, já vás úplně mocinky milujiskuju, jsem si na to nedávno vzpomněl, jak byly některé pubertečky existovaly, které psali tímhle stylem, a nejenom, že byly, oni určitě ještě existují. Takže pozor, jo. YouTube, 8 lidí, holy mother of Columbia. Pokud vám přijde, že mlaskám víc než obvykle, je to tím, že jsem měl právě bramburky slaninové. A bylo to jaké, bylo to vynikajúce. Studio pro autory. Pojmenovali jsme to tak profesionálně. Studio pro autory. Special viewer is needed to launch this save. Oh. Já vím, že vyšel patch, ale já se bojím. Tohle taky mě potěšilo, jako chci se na to podívat a nic, jako prostě WTF. Haló? Steel Division, ne? Jo. Tak asi, pokud se konečně proklikám k tomu svému chatu, tak já doufám, že vidíte to, co vidím teď já, ale předpokládal bych, že jo. Je hele, najednou i dokonce tady je akceptováno, že Jiřina streamuje. Hoši, to nevymyslíte. Tak, už vidím chat. Skoro teda. Chat v novém okně. A jak je to tam. Takže dáme tomu tak zase 2-3 minutky. A můžeme na to vlétnout. Takže nezapomeňte napsat, Jiřina je noob. Chatu, protože máte 100% pravdu. Tak, to je co? První komentář Jiřina. No a především tenhle dnešní díl, nebo dnešní stream se bude především z začátku soustředit na to, že budu napravovat svůj fail, a ne Jiřina prohrála, dostala totálně na prcku. Jsi se to skoro stydí přiznat. No chvím, teď mě napadá. Tady do chatu nikdo nepíše, co když mi YouTube lže a ve skutečnosti je to jiný stream. Čekaj, já si to schválně zkusím pustit. Živý přenos je offline, takže YouTube mi lže. Já jsem v jiném chatu než vy. To prostě nevymyslíš, jako jo. Protože na YouTube není stream jako stream. Ukaž tohle, když to pustím. Já už vidím sám sebe, takže už dokonce vidím i váš chat, a ne, Jiřina napsala úplně geniálně. Bacha, jo, napsal jsem do úplně jiného chatu, kde mi YouTube tvrdí, že streamuje. Tak, Prokope, jsou to sedmičky. Palči, já jsem se na to podíval, udělal jsem čím se skončil. Já dneska nemám narozeniny, ty brdio, to Matouši jako, to se sekl docela dost. Jo, Matouš má narozeniny. Matouši, ty divochu. Všechno nejlepší. Samozřejmě jsem to připravil přímo na tebe, že jo. Ale prostě musíte uznat, že YouTube mi lže v poslední době čím dál tím víc. Takže dáme to tak do ještě minutku. A půjdeme na to. A jenom chci říct, že
Efina 2019 měl začít fungovat dnes, a mě už fungovalo včera. Což je možná tím, že jsem měl ještě tu lepší edici než tu jinou edici. A já se vám s něčím přiznám, no, ten Hamilton vypadá tak strašně odporně metroušovský, že to je hrozný, bo, že se na to nedá dívat, kurní šopa. Takže asi tak. Nicméně F1 2019 znovu zopakuji, kdyby to někdo chtěl slyšet, budu natáčet. Nebudu asi natáčet kariéru, protože to teď bude natáčet každý, ale napadl mě mega šampionát. To je můj pracovní název. S tím, že jsem chtěl natočit teďka nějaký video ještě před tím dnešním streamem. Něco ve stylu jakože F1 2000, teda chci říct. Jo, vlastně jo, ano, F1 2019. Sena nebo Prost v Monaku jsem chtěl natočit, ale moc jsem se k tomu nedostal. Takže já dopiju Pepičku na zdraví. Máme 20.05, všimli jste si, že jsem dneska začal relativně přesně, bacha. A můžeme jít na to. A jak říkám, musím napravit ten svůj včerejší závěrečný fail, protože jinak se to skutečně nazvat ani nedalo. Tudíž, máme tu před sebou moje kolo. A jenom chci, ještě jedna taková věc. Jsem se díval na ty diskuze na Steamu a nějaký Boris tam psal, jako vyplatí se to koupit, bla bla bla. A jeden Boris mu tam napsal, že komunita ve Steel Division 2 je nehorázně toxická. Protože... Počkej, vidím všechno, i to, co je za rohem, WTF. Ty se trošku děsím, ty kokso, normálně, takže moment. Si to jdu zkontrolovat na ten YouTube si to jdu zkontrolovat. Kaš. Dej si play. Vypadá to normálně, takže palče, ty mě haluzíš normálně. Jo a vyšel, pozor, patch 1.1.0 na neuvěřitelný Total War. Free Kingdoms, wow. Jsem si tak všiml, že Bok ještě z toho nenatočil ani jedno video, krom té své recenze, že? Takže, dost keců o Bokovi. Ale abych to dopověděl. A jo, takhle. Jenom jako mě přišlo mi, že tam někdo psal, že je to strašně toxický na to, jak málo to lidí hraje, že to teďka klesne na nějakou stovku třeba max. Plus minus lidí a stejně vám budou psát, i když budou třeba půl hodiny čekat na nějakého spoluhráče, tak vás vyhodí, protože jste noob. Tak, jako musím se přiznat, že už mám tu zkušenost taky. Ne jako, že by mě vyhazovali, že jsem noob, ale že mi někteří do komentářů psali stylem ty debile, jak se vůbec opovážil to hrát, tak jak to hraješ, když jsi začal a já jsem to uměl hned okamžitě nejlépe ze všech. Takže asi tak, no. No dobrá, nebudeme dále zdržovat, už je 20.07, pojďme na to. Počet diváků neustále klesá, neustále kolísá. Ne, že by mi o to šlo teda. Takže, pojďme napravit, respektive já musím napravit svůj včerejší fail. Tady v tomhle prostoru. Což bylo tady proti této routit. Dobrá, teď jenom otázka, jestli nejprve zkusím to tady, anebo tady, protože tady jsem si říkal, že bych mohl zautočit sem i sem. Jenom mi řekněte, vy jste deployed. Což znamená, že nemáte fortifikace, ale máte velkou deploy area. Ale zase vás tolik moc není, jako máte nějakou T-34 rozvědku, máte tady SU-76 a PTRS, no protitankový zbraně, zkrátka pěchotní. Nějaký náklad. Máte docela dost jako těch rozvědek, se tady dívám. Michale, co to sakra meleš? Tohle kolečko mě trošku zaráží. Tady vím, že jsem routlej, tady já radši ani normálně nic dělat nebudu. Tady je škoda, že se trošku posunu tady tak, aby to vypadalo hezčejc. Dobrá, kdybych zautočil na ně.
A tady můžu používat alt. Tak tady je docela jako velký. Tady je hodně tanků. Jo, sice sedmička, ale... Number of units 55, samý rozvědky, člověče. Jo, vlastně tady to asi vidím, že? 1, 1, 2, 2, 1. To je trošku, se musím přiznat, jako takový blbý, že vidíte, kolik jich je, no. Jako ne, že by to ti Němci, respektive Sověti, věděli proti sobě, jako asi by věděli plus minus, kolik jich tam je, ale rozhodně by to nevěděli přesně, že tady je třeba 18 SUček, jako. Jako. Víš jak. No dobře, nicméně, kdybych zaútočil na tyhle kluky. No vidíš, on už to maže. Tak Ačko, Ačko, Cčko, Bčko. Tady budu chtít rozhodně udělat dva útoky. Tady jsou štugy. To bych možná mohl chtít zaútočit na nějakou... Michale, můžu se zeptat, kde jste matroš vzal? Protože mi přijde dost kvalitní. Tady je zatraceně hodně pěchoty. Furt jsem ještě úplně nepochopil, jak vlastně funguje to, na co útočit můžu a na co ne. To jsem ještě jako úplně neodhalil, ale... Hádám, že jednoho dne, za takových 50 let třeba. Dobře, tak kde je těch hodně tanků? Tady je... Jo, to máš jakože 12 SUček, jo. Fuck my little... Nevím co, člověče. Nedostřelíš nikam. Když tě posunu, tak samozřejmě ty přijdeš o ten Viktor, o ten bodík. Dobrá, já snad dostanu, já mám 10 tanků a jsou to štugy. Takže teoreticky bych tady na něco mohl zautočit. A vlastně ty ani nikam nemůžeš teď jít, protože máš 0, 0 bodů a nemáš žádný pohyb, takže ty nikam ani jít nemůžeš. Takže tady bude Ačko, Cčko. To by šli na pomoc Bčka. Žádný další Ačko tady nevidím, pokud vidím dobře. Palče, je to úplně jednoduché. Kampaně do 29. července. Června. A ještě 20. dopoledne s tím, že momentálně je stav takovýto. Což je pochopitelné, protože Sověti útočí. Ale teďka zpátky k tomu, kdy jsi mě přerušil. Já vím, že jsem chtěl útočit tady, pokud se nepletu, tady na tenhle tank. S tím, že může přijít na pomoc jenom tohle Bčko, kde je zatraceně hodně pěchoty. A já můžu mít Ačko, kde já za stolik moc pěchoty nemám, ale mám tady spoustu tanků. A já to udělám. Ačko. O, šup. Panzerabteilung 8, pošlu si tam kluky s close air supportem. Švác. No, samozřejmě to musím dělat takhle, ups. Švác. A dobře, mohl bych poslat artillery regiment. To je zatraceně hodně pěchoty, ty kokso. Ondřej, kup si, co chceš, ty. To je jediný, co ti na to řeknu, kup si, co chceš. Trošku se bojím té pěchoty. Mohl bych nějak tady tyhle tlusťochy zastavit? Možná tady to artilerii, pokud se mi ji podaří vybrat. Já to můžu udělat. O, můj bože, díky.
Střílej po nich ty! Teď můžu! Bu, no dobře, tak aspoň tady na ty, co jsou blíž. Tak, nazdar. Takže my zautočíme na tohle. Tím pádem mi můžou přijít na pomoc jenom tady tíhle, což bude super, protože oni se tak jako tak přesunou dolů a budu moct zautočit tady. Takže je to taktika jak svině. Panzerabteilung 8, Close Air Support Wing. Chci tu artilerii. Asi radši. Cčko. Přijdou v Cčku. Je tady 25 pěchoty 12 děl, hele, to by se mohlo hodit. Mohl bych to litovat, takže do toho jdu. Player. Dáme to AIčko, tu artilerii. Let's do this shit. Čau, Vojto, ty divochu. Zakopaní by být neměli. Já mám dokonce SDK FZ-ka. Ale prostě nemachruj. No počkej, on bude, on už teď automaticky, vlastně ne, AIčko to dělá vždycky, jo. Je to relativně otevřená mapa. Což by mohla být výhoda. O, mám 40 bodíků, což se mi líbí. Já mám štugi. Já mám konečně nějaký tank, ty. Já furt bojuju proti tankům a hele. Uvidíte, jak přijdu minimálně o polovinu těch tanků. Mimochodem, stando, to tady nebyl včera. První bitvě, to bylo aspoň vítězství. Já nemám žádnou pěchotu, že? Jo, mám velitele, sorry. Pozorovatele, no, tak to bude trošku horší. Ale to nevadí. Protože já si věřím. Což byla ta první chyba, kterou Jiřík řekl. Ty pojď sem. Ty pojď sem. Ty přijeď. Ty přijeď sem. A to SDK FZ-ko. Bude to trošku odvážné, ale dáme ho sem. Ty štuky stojí dost, sakra. Prokopé, já jako... Co se týká modu do EU4, tak jako já je fakt nesleduju, jako takže... Takže asi tak. Tohle mi mimochodem něco připomíná, tady jak kdybych už bojoval. Šup. Jawohl, Hauptmann! Pustil bych Eriku skoro, ale normálně si říkám, že by asi YouTube se to moc nelíbilo. Znáte to. To je skoro aj blíž, že? Než odsuď. Tady asi bude rozumné je tady nechat. Be. Vyber jenom tohoto, výborně. Ty pojď sem. Tebe... To já nevím, co bylo úplně, ale tebe dáme sem. Vy dva pojedete. Hele, vy budete mít i velitele. A vy pojedete sem. V čem je Stuch 42 lepší než Stuch? Jo, má novější model zbraně. Ale damage to má slabší, ale má to větší supres a má to větší blast. Přesnost je menší teda. Má to kulomet novější, no dobře no. Sakra, ježiš, ta mapa je široká, ty kokso. Dobře. Takže... Tady ten můj plán se třemi štugy velice rychle vzal za své. Ty půjdeš sem. I když tady vlastně na středu mám...
A jak to nevadí. Bože, to je dementiárna teď. Je to strašně široká ta mapa, čověče. Až moc, na můj vkus. Tak. A ten velitelský bude zčučet tady. A to vlastně ho tam můžu dát rovnou, že? A bude se snažit krýt toto. A ještě má možnost. To si ještě budu šetřit. Máme ještě možnost 3 štugů. Kam s, takzvaně kam s ním? Tak jeden asi postavím. Sem? Myslíte si, že po téhle cestě, když pojedu, tak něco tím získám? Zase oni mají daleko méně jednotek než já, takže to by mohla být moje výhoda. No právě, Pepičku. Tady tuším zradu. To je železnice, nebo co to je? Jo, jsou železniční koleje normálně. Tady by to bylo hezký, jenom je škoda, že tady nikdo moc nebude chodit. Ale mohl bys přijet takhle. Takže, let's do this shit. Falku, ty divochu. Proč já furt říkám, no, to je z práce, no. Takže, fovec, kamarádem. Pepičku, jak dlouho bude jak dlouho bude trvat, než já přijdu o první štuk? Dávám tomu... proč ty nejedeš, když jsem tě naklikl? Proč ty nejedeš, když jsem tě naklikl? Chápe to někdo? Moši, to je zrada německého národa, jako WTF. To je zásadní zrada. Německého národa. Dobře. Teď jsem ale vzteklej, protože jsem to naklikával a... Co je toto třeba? Jako... Co... Jako teplý bratři tady, jako co? Dáváte si pusu, ty vole? Nebo jako co to je toto? No, vy jste splnili rozkaz na jedničku. Vy dostanete železný kříž. Ty jsi mě nasral. Ty děláš nějakou ptákovinu, dobrá, no tak když už teda děláš tu ptákovinu, jo. Ten se taky nehýbe, what the fuck. Ty stojíš dobře, ty jedeš, já mám 6 bodů. Dobrá, ona si útočí tudyma, nebo jede tudyma, takže já tady povolávám další 2 štugy. Přesně, Falku, já mám štugu, že o všechny přijdu, hele. Blbý je, že k ním nemám žádnou pěchotu teda, no. Se možná měl dát sem spíš. Jo, tak ty jsi taky nasral, ty taky totiž nikam nejedeš. A ty taky ne, lol, jak to, že jsem si toho nevšiml. Dobrý, no. Budu asi potřebovat aspoň pozorovatele. Nevím teda zatím, kam ho lupnu, ale budu ho potřebovat. Střílej. Štugu. Heleme se, nákladňáky, bo. Teď to budeme likvidovat. Krása. Krásný, dívejte se, jak ten štuk je krásně umístěný.
No to je normálně, to je na pusu, vyloženě. Kdybys tady byl dřív, tak jsi mohl sejmout všechny ty nákladňáky, no ale protože jsi kretén. Oh shit. To je 34, tyjo. Takže tu máme taky malý kursk, jo. Taková opakovačka, oh shit. Jo, víte, co mě napadá, já mám letectvo, tyjo. To by se mohlo hodit. Dobře, takže tady ty mimochodem taky stojíš, ale tebe se možná ani nenaklikl. Ty jsi měl vidět. Super. Kávečko destroyed. Další kávečko destroyed, nějaký pozorovatel zničen. Ty jeď kupředu, protože tady asi nikdo není. Ty víš co, anebo ne, hele, přijeď tady takhle. A já tady koupím, vím, že bych měl šetřit, na toho. O tebe bych nedá přišel, takže couvej. Bys měl do nich střílet, ne? Dobrá, takže dost hraní v rukavičkách, jedem dopředu. Mám... O, šus, samý kávečka, ale to nevadí snad, dobře. Tady pojedeme ještě na střed jedním. Jsi tady úplně zbytečný, takže pojď sem. Jo, super. Ty vole, mě ty štugy bouchaj. Oh shit, ty máš... Jo, ty máš poškozený motor, aha. Jsi tady taky zbytečný docela. Jedem. Ten je taky zbytečný. Takže pojďme sem. To SDK vzítko necháme vzadu. Falling back, no tak aspoň, že tak. No fakt. Střílej. Střílej, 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 střílej. No, poškodili jsme tím motor, tak aspoň něco. Čekám na Junkersy. Šup. Ty máš mimochodem se evakuovat dávno. No, tak aspoň, že tak. Gib points. Jo, to byl jenom pozorovač. Stop. Co to sejmout? Jo, ty to od někač schytá, nevíme odkud. Zkusme ten stuch, když je tady spousta pěchoty. Dobrá, ty pojď sem, ať to kryjem. Tady se viděl tank. Do něj. Pál! Aspoň, že tak. To nevím, jak se stalo, ale au. Super, další KV, jednička zničena.
To je super. Přesto nejsem úplně nadšený z toho, co se zatím děje, protože mám strašně málo bodů. Zkuste jet vy dva sem. Tím, co ty si stoupni sem. Někdo to schytal, ale nemám teďka tušení, jo. Do nich! Jo, už asi chápu. Ty leď do něj. Mám body. To no, to se dalo čekat, no. Tady to vůbec nepotřebuji, potřebuji to naopak zde. Tady jsou tři tanky, ty potřebuji zlikvidovat. Takže jedem. Falku nemám, já mám samý štugy. Ty vole, už jim dochází munice, to si děláš srandu. Tady jsem měl tank, sakra. Ajajaj, ten buchl taky, jo. Oh lala. Tady je zatraceně dost tanku. Tady jedem kupředu, doufám, jo. Do nich. Do nich, do nich, do nich. Já se bojím, že mi jenom ty moje štuky buchnou. Ty jeď sem. Ne, au, uf, vedle. Si zničte ty tanky. Jsou tam tři, sakra. Já tady koukám, že... aha. Jeti sověti mě začínají srát vyloženě. No, hurá. Fáze B. Teď přijede spousta té pěchoty jeho zatracené. Kterou já samozřejmě, co? Nemám. Co to je? Hele, radši evakuuj. To je moje štuky, vole! To boucha! Poškozený mo... Posádka mrtvá, no všechno prostě špatně, sakra. Dobře, hele, ty vyjeď sem. A ty zkus jet sem. Jo, něco po mně střílí, já nevím co. To je na tom to nejlepší. Střílej po něm, doufám, že to děláš. Neblbý, já teď nic nevidím. Třebuji pozorovat vše. A da. Ech. No to jsem možná měl spíš sem. Bychom mohli vidět. Lol. To je dobrá hnusárna toto. Hned po spawnu. Šoup. Můj další štuk. Zničte ten jeep, doufám, výborně. Si děláte srandu, že mě se vůbec nedaří. Mě se úplně přestalo držet. Dařit. Fňuk. Tak já tady klidně budu stát, že jo, mě to nevadí. Code
Já tam klidně budu stát. Počkej, to spíš ty po něm střílej. Ty jeď dál. Jako vůbec mi nevadí, jestli tady AIčko bude takhle posílat ty jednotky, to mi vůbec nevadí. A už to unloadni, prosím tě, jo. Ale jako moc času už nemám. Auto French, škoda. Já, dobrý. Ha? To jsou takový mrchy. No a on jede zprava do pytle. Tady mi taky něco, tady mi to taky bouchlo, vůbec nevím odkačím. To říkám, že přijdu o všechny ty štugy. Teď tyhle dvě kávečka musím sejmout. Škoda, že ta artilerie nepřijde dřív. Aha. Jeď. Leď teda. Já ho neuvidím, jo. Já ten tank neuvidím. Tady je tank a já ho nevidím. Z toho letadla. To si děláš srandu. Jo, Do něj. Jo, to je super, že jsme zničili Jeep, ale to mě moc jako radost nedělá. OK. Lol. Dobře. Fuck this game, vole. Já to dám znovu, já to kašlu, já to dám znovu. Tady jsem taky přišel, tak se dívám. No nic, dobře. Load game. Já na to seru, já tam prostě load. Protože tohle je dobrý balšoj. Dobře no. Takže pokud si dobře, jako ne, že bych to neudělal úplně stejně. Ty to jsem myslím dal. Nemyslím, ale vím. Čekám, můžu zautočit na tyhle, když tady jim nikdo nepřijde na pomoc. Kubo, to, že to tebe nebaví, neznamená, že to nebaví nikoho dalšího. Přemýšlím, jak to udělám. Já už vím, jak to udělám. Já to na majíčku, ty tanky. A budu ovládat ty letadla. Ha. To bude co? Hele. Ťuk. Player. A AIčko. Dominiku, Discord zatím neřeším. Šup. Je, mě to nevyjde na dva ty. To je škoda. A tak můžu dát toto. Tak jo, určitě to zvládneš s těma tankama líp než já. Konec konců bych je mohl i poslat rovnou do akce, že?
A můžeme to možná i zrychlit. Jste nějak špatně slyšet, tankisti. Teda, ne tankisti. Jo, já mám vlastně dva ty pozor... já jsem zapomněl. Můžeš po nich střílet? Mohl bys. Ja, tata. Trošku tomuhle nedůvěřuju, ale je pravda, že ten kopec je hodně důležitý, no a ten jsem se trošku vybodl. Ale teda než by se tím AIčku dařilo líp než mě, ale možná je to jenom pocit. Tak šup. Ale tak poslal tam 6 tanků, tak. Zkus po něm aspoň střílet. Jo, a všechny tanky zdrhají. Ale tak, teď se všichni vzdají. Tak teď nevím, kdo si vedl líp teda. Bych dovolil si snad i tvrdit, že možná i já. Já se nedostal tak rychle na prdel. Oh my god. Hlavně, že máš muničák, kámo. Slušný. Víte, v čem je totiž chyba umělé inteligence té spoluhráčovi? Všimněte si, on je jenom tady. Jo, tady to toho vůbec nezajímá. Zajímavý, že když hraje proti vám, tak je to v pohodě, ale když hraje s váma, tak prostě jenom z nějakého důvodu v jedné části bojiště, to nechápu vůbec. Je to dost zvláštní. Ale proti gustu. I když si... A teďka nechápu, kam teda jdete vy. Ale myslím si, že to bude třetí. Třetí pokus. Tak něco vystřelil. Dobře, totální porážka. Tak ještě jednou, ale teďka už doopravdy. Což teda jsem ještě neudělal mimochodem v téhle hře. Že bych takhle loadoval to. Je premiéra. Digina, já chci. No. Halo. Už jsi tam byl. Tuš. Děkuji. Tak, po třetí a doufám, že naposledy. Jo, tak. Děkuji.
Tak, letadla dáme AIčku. Pojedeme to pomalej, protože já jsem zbytečně strašně rychle přicházel o všechny ty tanky. Jo, já jsem pochopil, že to asi je tvůj styl, protože už mi to ukazuješ po třetí, že tady má fakt budeš útočit. Takže dobře. Mimochodem, zdá se mi to, nebo? Najednou je to nějaký strašně... Ale ne, možná nějaká halus. Jo, počkej, já mám jenom 20... Já zapomínám, já mám jenom 20 bodů, ty kokso. Protože nemám ty letadla. Oho. To je trošku změna. Tady je to úplně na prdla, takže tady se na to vybodnu. Pojedeš sem. Ty pojedeš sem. Ty pojedeš sem. Tak, znovu a lépe. Tady se bojím i tak dost strašně dopředu, no ale... Tady ta pozice na tom kopci se mi strašně líbí, takže... Takže ji zopakuju. Keve, díky. A upřímně, no tak asi jo, ale... Uvidíme, jenom mi řekněte, hýbou se ty tanky nebo se na to kašlou? Nehýbou se, skvěle, tak proč to naklikávám? To by mě fakt zajímalo, proč to teda dělám? Když vy mě ignorujete teda potom. WTF? Je něco za dva bodíky? Jo, ty vlastně taky nikam nejedeš. Ty taky nikam nejel a ty taky stojíš jako dement. Tak proč já jsem se vůbec snažil? Bože můj. Mimochodem, teď bychom vyhráli prý. Což je docela vtipný. Tak už normální rychlost a už pro boha tyjo, 30 hodiny jedna bitva, to už je trapný. Víme očividně víc tanků než já. Což mi vadí. Co ty? Budu se číhat. Tady budu muset poslat tank. Ale asi není úplně ideální. Co to je zde KZ, protože by mohlo pomalu začít střílet, ne? Jsou tam čtyři náklaďáky. Dominikus Bohem. Střílí. A je dobře.
Jej, rozvědka je tot. To nevadí. Potřeba víc těch tanků. Především bych potřeba, aby AIčko mi trošku pomohlo těma letadlama. Má jich tady spou... Ale tak má jich ve vzduchu spou... dvě. Když se zůstaň tady. Jo, asi tenhle, co? Já radši začnu couvat, protože si nejsem jistý, jestli oni mě nedokážou hodit na mě nějaký molotov, nebo no, už tam něco bouchlo. Ale to byly možná tyhle tanky. Takže zuřivě couvej. Jsou chuligáni ti Rusové, fakt. No, konečně nějaký úspěch. No tak ne, že by na tom Němci byli v reálu úplně dobře, že? ty bys mohl jít možná sem, ukáž. To by možná šlo. Počkej, já jsem tady měl, jo. Měl jsem tam tank, ano. Správně. Dobře, tady on má spoustu tanků, konečně, výborně. Jo, a další příč, to si děláš srandu. Kde je AIčko s... Proč tady má jenom pozorovače AIčko a není tady něco jako, já nevím, bombardéry, třeba máme Junkersy, chápeš? Proč je nepoužívá? What the fuck? Au. Možná si ty letadla vezmu sám, abych měl jenom kvůli tomu, abych měl 40 bodů. Vidíte, doufám. No oni tebe očividně jo. Au. Ty vole, ty kávečka jsou neuvěřitelný. Na to bych potřeboval flak 880 vyloženě. Sejmi ho aspoň. Prosím. No, hurá. Ten na mě jenom blbě čumí, ten z těch letadel. No. Začínám se trošku děsit. Stačí pár káveček a já jsem v hajzlu. Tady je to úplně v pohodě. Ale tady taky něco už jede, to je super. Tady se bojím pohnout, se přiznám. Chci
koukám, že ten první pokus byl nejlepší asi. OK, na tyhle kávečka neutočím, seru na to doma je. Na tohle nemám nerva. Myslím, že moje štugy něco zvládnou. Ale koukám, že kávečko doma je na mě plívne, já jsem mrtvej, takže... Takže, jak jsem říkal, dnešní stream začneme... Semka útočit nechci, protože mi to přijde zbytečný. Respektive, co, útočil bych tam tankama, to bych nic nezískal. Tohle je to stejný. Ale zase na to můžu zaútočit, což by znamenalo, že bych to mohl zničit, to je pravda. A upřímně řečeno beru cokoliv, co nebude označeno kódovým označením KV1, jo. Teďka nevím, počkej. Jo, je to tak. Takže sorry, že jako hodinu tady dělám tu jednu stejnou bitvu furt dokola, ale... nedá se nic dělat. Tak, cípni ty mrcho. A běda, vole. Běda, jestli mě dá prázdná divize, tak se tak končím s touhle hrou, jenom abyste věděli. Skutečně, jestli... Jo, oni se vzdali automaticky, aha. To znamená, že... teďka nevím, jestli... Ale asi jo, oni se vzdali. To je dobře, asi, předpokládám. Takže tady už na nic zaútočit nemůžu. Můžu zaútočit sem, což vidím, nikdo nepřijde na pomoc. Je to sama velká spousta pěchoty. No, Kamolo, člověče, kdybys viděl, co tady předvádím, tak mě takhle nepojmenováváš. Jo, tady přijdou tanky. 9 tanků. OT-34, respektive OT-34, no tak to je super. Takže zaútočím na ně, protože tím pádem bych mohl kričit i toto a zničit. A tady je víc těch jednotek bez zesporu. Takže vezmeme to. Ať se někam konečně posunem, ty vogo. Tak mě napadá, můžeme udělat to. Ježíš, action in progress. Ať se konečně někam posunem, jo. Protože zatím to teda, jako jsem si myslel, že si spravím chuť, ale zatím je to z mé strany dost tragické. Hele, Ačko. Tuhle chci použít spíš nahoru, takže Ačko. O, anebo možná ta artilerie? Spíš ta artilerie, hele. 31, 10, 2. 64, 4, 12, 4. No tak tenhle regiment je rozhodně blíž útoku sem, nahoru. Takže použiju tenhle a letadla. Takže... Tenhle... No, beblem. Tady dám ajíčku. A... Jo, já můžu použít znovu, protože ti se vzdali. Aha. Aha. Tak jo. Artilerie bude AIčko. Player. Blici, jak můžeš na poště zapomenout nový PC? jak jsi to dokázal, jako? Ježišmarja, tuhle mapu si vzpomínám. Tady jsem to právě včera posral. A zatím v tom suverénně pokračuju. Jo, ty útočíš tady, takže předpokládám, že... Jo. Tak víš co, já teda ti budu důvěřovat a budu tady vpravo. Jo, mám flak. 2 kilometry to má dostřel.
Já jenom, že bych to postavil někam sem. Dát to sem by bylo strašně odvážný. Takže to je samá pěchota toto, jo. No on už podle té ikonky, že mě to tak mohlo nějak jako... Tak, předpokládám, že Sověti tady nebudou. Ale pro jistotu. Aha. Tak ty ne, hele, mimochodem, jestli ten chuligán, já ho tady naklikám a on zase se nerozloží. Takže vás moc není teda. Byl pěkně naštvaný. Tohle bych taky mohl zabrat relativně rychle. Ideálně i s tímhle, to bylo úplně super tohle zabrat. Takže tohle bude... Jo, to je železniční most, ten asi... Tohle bude hodně odvážné. Ale já jsem nikdy netvrdil, že jsem inteligentní. Na WhatsAppu spám, což mě trošku znervozňuje. Sorovačka asi... Asi... Asi možná spíš, hele. Jibu s tebou. Co pak to máš? MG42. Možná sem. Tady byl velký push. A ne, Jiřina chce přijít o všechny jednotky. A co se týká minometů, tak dva sem. Unload. Unload. Ježiš, kam? Jo, tady. Sem. A sem. Tak jo. Doufám, že se nám bude konečně dařit. Už bych to fakt potřeboval. Hehe. Guardia, já ti dám. Radši. Protože fakt nechci, aby se mi stalo to, že... Aby se mi stala taková menší nepříjemnost. Výborně. Stando, člověče. Raději ani nechtějí vědět, co jsem tady předváděl. Nechtějí to, prostě nechtějí to vědět, jo? Řekněme, že se začal streamovat až teď. Ať si neskazíš zbytečně náladu. Tak, vypadá to, že to můžu poslat. Tady bych mohl poslat Schützenführera i dokonce minomet. Jo, a vy byste tady jaký nemuseli tak blbě stát. Ty sem. Jeden ten kulomet sem. Prosím tě, jenom můžu tě o něco poprosit. Mohl bych. To je trošku štve to. To velice snadné grupování jednotek, nechtěné samozřejmě. Takhle. Kamolo, já se snažím. Já vím, že to tak možná nevypadá, ale já se fakt snažím. Lo, ten kulomet je dobře sekal. To bych se mohl stihnout ještě. Ja, komandant. Wollen Sie mitfahren? Out of range? Feind in der Nähe. Beschützt die Artillerie. Dobře. Vzdor, vole. Ne, vzvod.
What are you doing here? Schützenführer anlockt. Vorwärts, aber schließt die Flanken. Ja, Kommandant. Ziel zerschlagen. Reloading, kam jdeš? Jo, oni střílí tady po té gvardii asi, že? Tak to potom jo. To mě trošku znervozňuje tady ty ztráty těch bodů. Ale snad to bude dobrý. Hele, zkus potom ještě stíhneš, ty už nemáš munici, to chápu. Nice. Guta šus. Zkus i ten druhý jeep a dostaneš medaily. Tak, tenhle kulometr si můžu posunout. Uvidíš, neuvidíš nic. Ale když ti dám do tohle baráčku, tak uvidíš docela dost. Já nevím, on sem často chodí, přijíždí po té cestě, tak já zkusím. Takhle tady lítá mol. No zase nechtěné grupování tří jednotek, ty koks. Ah, už. Ono určitě na to existuje nějaká klávesová zkrátka, nebo takový, ale víte co. Tady bych mohl chtít taky jednoho. Oh nein. Sanitéta, kde? Jo, aha. Jak se sem ti Rusové dostali, nemám sebemenší tušení. Ale to si pamatuju, že se něco podobného dělo i minule. Tak a koupil jsem to letadlo z toho důvodu, že jsem jim chtěl pomoct. Takže a chtěl jsem koupit velitele. Komandant tady je. Pojď sem. Tak to snad dáte, ne, pane bože? Je sejměte, bombarduju jak dementy. Tak smrt. Smrt tady téhle gvardii. Je hele. Tady tyhle dvě děla by bylo vhodné zničit. Unload? Je to dostatečně blízko, není. Bu. Takže jednoho budu mít tady, no, tak toho Schützenführera, no, tak nevím, jestli úplně je to vhodný. Tak zkusme. Ty pojď sem. Tady dám ještě jeden kulomet, kdybych teda nějaký mě... Jo, mám. Jo, ale jenom jakože, hele, já půjdu pešo. Dojet tam. Vypadá to dobře, takže jakmile se sem doplazí ten kulomet, tak tam půjdu. Zajímalo mě, jestli ta jednotka žije. No, standard problém je v tom, že by mě zabrali ten zbytek, že jo? Hej, jak to je možné, že tahle jednotka tady furt existuje? Nechápu, jak to, že se nevzdají, ty vole? Normálně chcípní. Když počkej, já mám strašně moc bodu. Takže, letadlo dokoupíme. Třeba by někde AIčko, asi jo. Tady to SGčko zničí. Jo, asi to musím dělat toto, že? Halo? Hurá, to bylo divný. Tenhle kulomet jsem sem z nějakého důvodu posílal. O tom žádná. A tady zkusím touhle skupinou jít sem. Jak je možné, že tahle gvardia tady furt je? Fakt jako, vole, nevím, co mám na to říct. Protože to nedává žádný zatracený smysl.
No, hurá. Pane božičku. Jako ta jednotka tam žila až strašně moc dlouho. Tak, tady mám kulomet. Tenhle kulomet... Do nich. Zničili jsme ho. Protože asi nevím. Šup, jeep. Ty, když už tady seš, tak do toho hle pojď. Chlapci, do nich. Unloadni ten shit. A dělej. Nice. Co tady dělá najednou minu... 200 abbrechen, 6 Schuss, Ende. Kde se to bere, ty jednotky? Jak je možné, že my kolem nich projdeme a nic, a oni to zůstane? What the fuck? Nechápu toto, už tady by mohli být, jo. Protože mě bombardujou, tak já to radši rozdělím vše, rozdělám všechno. Tyjo, to bouchlo velice... velice... nepříjemně blízko. Třeba ještě někde ajíčku helpnout. Měl bych sem poslat průzkum. Je hele. Jak to, že ti se nevzdají? Můžete mi to někdo vysvětlit? Jo, díky za munici. To seš vlastně docela i laskavý. Ale jak je možný, že ti se nevzdají? Už ho tě nepochopím. Jo, těm už došla munici. Těm, tomu. Střílíš? Střílíš. Pojď sem. Tady bych mohl udělat... Jakmile bude tady ten kulomet, tak jdu kupředu. Jo, super. Ty vidíš... Jo, vidíš i zhruba sem, což je dobře, takže... Kde mám minomet? Brm, brm, brm. Děkuji, zrovna ho jsem unloadnul. Šup. Tak a do akce. A tak Kenzi bitte, danke. Jestli se tady najednou objeví ze záda má zase nějaká jednotka, tak protestuju. To třeba tady. Je hele. Ale očividně potom střílíš, což je dobře. Tak tady se pokusím projít i až sem. No tady jsem hodně odvážně takhle postavený teda. No, ich. Dobře, pošleme sem. Třeba bych nějaký bombardéry, ne. Šup. Výborně. A už ti došla munice, to je trošku škoda. Ten by mohl jít dopryč. To doufám. Výborně. Konečně nějaký úspěch. Aspoň relativní. Aspoň malinký, no, úplně minimum mě stačí teď momenta. Ty vole tank. Ty vole tanky. Oh no. Jo, vlastně teď oni mají tanky, ano.
To bychom, jo. Co nás nechtěl říct, to bychom mohli zabrat. Nemám někde minomet, pokud se nemne, nepletu, takže ten bychom mohli posunout kupředu. Tyhle fakt tanky, jo. Tak už vím, po čem půjdu. Hilfe, tři tanky a já mám maximálně tak kluky s pance Šrekem tady proti ním. Jo, to jsou, ale to jsou ty, jo. To jsou tyhle, ty. Lamenometný. No, dobře, asi to unloadnu. Tady mě trošku teda štve, že tady stojíš tak hloupě. No, ten kulomet je tam hodně odvážný. Výborně. Vy máte jenom tu hit. Už vím, na co použiju ty letadla. Kuk. Někam to pošli. Jo, však už jedeme s municou, uklidni se. Koukám, že i jajíčko do toho střílí, takže... Tohle je docela děsivé. No, jako kluci s pance Šrekem jsou do 100 milí sice, ale... Nejsem si úplně jistý, jestli... Znič ho. Zvaně Luftwaffe v akci. A ty pojď do toho baráku. On si člověk moc nevybere teda. To možná tady ten, to jeho současný místo je lepší. To je muzo? No něco tam hoří, tak asi jo. Tady by se hodil sakra kulomet. Jako já tady mám 7 tanků, ajíčko, tak prosím tě, výborně, tak už jenom 6, sorry. Tak jestli bys mohlo, prosím... Au. To bolelo. To hodně bolelo. Přímo do rypáku toho nákladňáku, prostě plesk. Bohem. A ty bys měl, ty máš Panzerfaust, tak šup. Jo, počka, oni mě to tady zabrali, jo. Tak tady pošleme, pokud se ty tanky přiblíží, tak ten Panzerfaust byste mohli použít, teda mezi náma. Klikám na tebe, ty. Tři mrtvé tanky, to by šlo. Je dobrý zásah. A ne, jak Luftwaffe drtilo sovětské tanky, to si všichni pamatujeme. Tohle zajímavé. Já vím, tady tíhle šucem by tam mohli naběhnout rychleji, co? Auf wen haben sie es abgesehen?
Infanterie bereit. Unloadni se. A pojď tam. Ty se taky posuň sem. Minor defeat, no chtělo by to víc. Třeba tady ten bod by byl hodné zabrat a tak dál. Máš Panzerfaust, použij ho. Prosím. Máte Panzerschreck, použijte ho. Autofrench já ti dám, ty brňo. Zasáhni toho chuligána. Boom. Já ti dám koudelku. Radši unload. Protože tomu nedověřuju. To říkám. Ale to teda nevím, co to, jestli to byl kulomet. Mám tady někde ty minomety, že jo? I když na to už je trošku pozdě, já vím. A to je stejný autofrange. Je, počkej, hele. Přesně, ruhé a jedem. To spíš pošlu někam sem třeba, ano, to je dobrý cíl. Tady. Tady. A tady. Máš Panzerschreck, ještě jich máš 5. Do něj. Pošli ho tam. Junkersy, prosím. No dobře, no tak vyjeď rovnou proti tomu Panzerschrecku, mě to nevadí. Hello? Vzdej se ty, držko. Nevzdal se. Tak ne, no, tak se nevzdávej, no, mně to je celkem jedno. Jo, tady jsme to ale zdá se dobili. Což je samozřejmě dobře. Minomet taky zničen. To zapomněl úplně. Fáze C, já myslím, že to může být celkem jedno, 26 vteřin. Snad ještě zničím ten tank. Ho? Jsem brm. Co nejčí ztráty napácha, prosím ještě. Panzer Schrecku. Jo, prostě pošli mu to tam. Dělej. Kámo, čekám na tebe. Tak ne. Minor victory, no dobře. Ale je pravda, že po těch failech jsem konečně zastavil trošku ten propad. A 60 kg 5 ztrát vypadá velice hezky. Hlavně tady ten Junkers jako 3 tanky zničit. No když neměl Luftwaffe, tak jsem asi docela na tom hůř, ale... Tak, ti taky zmizí. Ti jsou routed a jsou uprostřed nepřátelského území, takže jakmile skončí moje kolo, tak by měli zmizet. Aspoň tak jsem to pochopil. Už přišel o 3 bataliony, tak už se to aktualizovalo. 68 tanků, já o 21, no, o 11 mardrů. A ty štuky taky se úplně nevyznamenaly, no, pod mým velením, takže. Nemůžeš bombardovat, to je škoda.
Tady dole na nic útočit nemůžu, že? Tady vůbec na nic útočit nemůžu. Ale pokud vím, tak tady jsem tak jako nějak ustupoval. Vlastně ne. Když vy toho fakt jako moc tady nemáte, no. Tady já se musím tak maximálně zakopat. No. Jo, tady je Panzer kompanie. T-34. Je, a hlavně jo, ta je 26. To je špatný vtip. Je, počkej, tady jsou dvě jednotky na sobě. Dig in. Artillerie, aha, je broken totálně, tak ústup. Jo, to je routy, tak samozřejmě ústup, ať se může obnovit. No, ať se můžeš obnovit. No, já bych nejradši to otočil, to dělal se z toho, aby koukalo správným směrem. No a teďka se nabízí zaútočit sem. Bčko, Bčko. 31 jednotek. O. Jo, to je ta rozvědčitková a to je to s těma SUčkama. Mám já nějakým způsobem šanci to zastavit? Odpověď je ne. A když bych zautočil tady na tyhle čičmundy, tak přijde Bčko a ti přijdu až v Cčku. Zakopaní nejsou, což by znamenalo, že bych, že by to bylo 50-50. Tady to bude hodně krvácet, mi srdíčko. Jo, a tady jsem vlastně chtěl použít tady tuhle, že? No a kdybych zautočil na vás. Ačko, Bčko. Mám letectvo. A to je všechno, že? Tedy už na nic útočit nemůžu. To je asi muničák, že? Jo. Použiju toto, protože tady by oni přišli až v Cčku. Jsou paky. 43 dokonce, no konečně. Marder 2. Marder 2. Panzer 2. Ale tak aspoň, že je ten, no. Že je velitelský aspoň. A vlastně teoreticky, když ten se zapojí do bitvy v téhle, tak potom se nemůže zapojit do bitvy téhle. Bacha. Jiřina na něco přišla. Mardry a tak si ušetříme. Noční bombardéry, to je co? Junkers, bombardéry, bombardéry, má, jsou tady i nějaký message. Erikan, ground attack, bombardéry, jo, to by šlo. Že předpokládám, že asi poslední bitva. Tohle dáme AIčku, to si vezmu já. A dáme to takhle. S tím, že potom tam budu moct zautočit a jsem sám zvědav, jak se to bude vyvíjet dál se Sovětama. Jestli se neobjeví najednou horda Sovětu s Kaťušema a přijedou mě totálně.
Vůbec by mě to nepřekvapilo. Jsem se lekl, že je to úplně na stejné mapě, čověč. Kupodivu není. Ale jo, ale to je až za dlouho. Jo, to je ta náletová. Teda to je ta dělostřelecká. Oh shit. To já budu muset čekat. To já budu muset být zatím taktický a čekat, protože... To budu potřeba čekat na tu jeho pěchotu. Ha. A naštěstí ta bitevní pole bych řekl, že je trošku užší než minule, ale možná ani ne, člověče. Já tím budu takticky kempit s pakama. Vyloženě. Aha, tady toho není moc vidět, to je škoda. Mám já nějakou artilerii? Ne, mám jenom infantry guny. Hm. Tady je to zblbé. Tady zavazí ta vesnice. Ale tady je to relativně v pohodě. Tady narvu asi svoji pěchotu. Která jsou dva pionýři, dva šturm pionýři a jeden kulomet, no, tak jako... Dobrý večer všem. Což jako... Rozhodně budu potřebovat... Plošník, ty... Dvouplošník, ty kokso. Tak, a ušetřím pakama. Unload. Tady asi budu... se říkal, že budu šetřit s pakama, takže... Tady prostě budu tak jako hodně, hodně zatažený. To je pro artillerii. Ne. Že mi přijde má zvláštní ikonku. Pojď někam tam. Co já s tebou budu dělat? Já mám bodů, že nevím co s nima. Tohle mi asi se bojím, že nevíde, ale... Musím se zakempit tady v tom lesíku. A nějakým způsobem si pokryt ty boky. A můžu vlastně koupit... Bišmilák. Tak nějak čekám na fázi B, teda až přijde AIčko. Jo, to má to SDKFZ, jo, jo. Ten jede, já jenom kontroluji, že všechny jednotky jedou. Dík. Šalom, ty, no tak to jsem hodně dlouho neslyšel šalom. MG einsatzbereit. Gut. Tak.
das pausieren. Tady zhruba tě umístím. Kulomet sem. Doufám, že to mám dobře. Vím, že tady... Jo, super. Co kdyby se zkusil zposunout? Když by se si měl unloadnout, jo. To mě trošku mrzí, že se netrefil. Return fire, jo, prosím tě jenom. Nezačni střílet jen tak tralalalala. Vertmane, víte. I když nevím, jestli... se ti to bude líbit třeba. Holy cow. Bože můj, to je pěchot. Ježiši Kriste. Prosím tě, něco tam hoď. Výborně. Dělej, jeď tam a začni střílet tím kulometem do nich. Šmanko, to je pěchoty, babičko, čaruj. Pohni s tím. Střílíš? Čo, umřel i ten druhý? Aha. Boha jeho. Teď samozřejmě na druhé straně už jsou taky. To je dobře včudu. No konečně aspoň nějaký kill. Víš co, byš jim pomoct. Ty začni rozhodně střílet. Ty motorky se nakonec budou docela hodit. Je to unloadní. A okamžitě jim začí pálit. Ještě 5 minut, o můj bože. Vidíš ho? Jo, oni mě sejmuli tím sniperem. To je docela blbý, no, protože já jaksi nemám jak na to reagovat. Dochází nám velice rychle munice.
War. Feind in der Nähe. Beschützt die Artillerie. Halbzeit, ich muss zurück. Tyjo, nám dochází ještě velice rychle munice. Co já bych tam asi tak poslal, ty kokso. Jako... Já doufám, že... Tady je to horší. Víš co, Curik? Musím ještě vydržet 4 minuty, no necelý. No weapon, jo. Máme hrozně moc pěchoty. To je včudu. Já potřebuji tu svoji pěchotu. Jo, super, snipesy jsou minus. Ty se asi rozloží někde. Tady vůbec nic neuvidíš, no. Tak v podstatě prohraju, no. Když by mě obklíčili, ale já se modlím. Já se modlím, že se to nestane. Tady bych potřeboval taky muničák. Ještě 2,5 minuty. Počkej, ale to nebylo to, že mi ho zničili. Jsou unloadní to. Jo, toto, že mi buchlo. A tady, že mi buchl nákladák. Pauza. Počkej, proč ani... Jo, odsud letí. Ty tam? Jo, to možná nesmí být pauzy. Ne, dobrý, udělalo se to. Kde je ta zatracená fáze B, když ji člověk potřebuje? Jo, to se dalo čekat. Ty to hoří víc. Jsi tady. Můj pak. Ale zatím snad odraženo. Relativně. Minuta. No ale potom nebude moc času teda to získat zpátky. Asi velitele sem pošlu. Výborně. Průzkum. Ajíčko, potřebuju tě, abys dorazil s tou svou divizí. Šup. Ještě můžu dát... Tady byla asi chyba, že jsem vběhl do toho lesa, no, to jsem neměl dělat. To jsem se měl vybodnout. Jo, heleme se. Jo, vy všichni reloading. B! Oh, díky bohu! Je, hele, pěchota. Máš na to 2 minuty, ajíčko, tak prosím tě zrychli. Já teda nevím moc, jak ti pomůžu, ale...
třeba aspoň nějak budu schopen. Bacha, tady něco je. Já potřebuji rychle zabírat bodníky. Nechápu moc, kam jdeš s tím muničákem. Já potřebuji zabrat toto. Bychom měli body. Tady jsem něco viděl. No weapon, boy. Ich habe hier das Kommando. Ja. Mám docela stažený půlky, abych se přiznal. Protože tohle bude buď neuvěřitelně těsný, nebo... Oh shit. What? Oh no! Jednotka, nějaká, rychle. Battery Führer, šup. Weihnachten ist der Krieg vorbei. Jeď. Rabe 4, bereit zum Uf. No ale i tak 30 vteřin. Breiter Hauptmann. An alle Einheiten, jeď sem. Ne, 18 vteřin. Es hat unteroffizier Schreiter. 5, ne, to prohrajem. Ty kokso. To je škoda, no, ale to bylo dost blbý. Bez pěchoty se to dělá dost blbě. No, respektive bez pořádné pěchoty. Ale jsem si fakt myslel... Rauty, cože? No to teda ne. To teda ne, vole. Já ti dám rauty, to teda ne. To teda ne. A to zapomeňte, hoši. No co jsem to utočil, tady na toto. Ne. Na toto. Ale vždyť. Jsem vybral toto, tak jak to je možný, že jsem měl jenom... Moment. Jak je možný, že jsem měl jenom... Když toto mělo jít někam nahoru. Jo, počkat. Aha, Bčko. Já jsem možná klikl na něco úplně jiného, že? No to je jedno, ještě dáme poslední bitvu. Jako takovou omluvu za ten začátek. Ty si vem ty Panzerjägery s těma Maedrama, doufám, že dopadneš líp než já. A uvidíme, no. Tak, ale to mě teďka docela teda překvapilo, jako... Koukám, že když prohrajete, tak oni se rautnou, což mě docela šokuje, vzhledem k tomu, že... Jako, nevypadalo to úplně na tom bojišti. To mě co silně připomíná toto. Dobře. To znamená, že... Počkej, to jsme zase tady. Aha. Fakt? Já jsem to neuložil. Aha, já jsem to neuložil. Fakt ne, jo. Aha. Aha. Ha.
Ah, kurva. No. Tak dobrý, no, tak to jsem. No. Tak to je dobrý, no. Tak to se mi fakt. Super. Se nepovedlo. Ježíš Maria, no tak tohle odehraju samozřejmě, no. To mě vytáčí teda. A mrzí zároveň s tím teda. Ježíšmarja, já jsem to neuložil mezi těma bitvama. Jak jste mi to mohli říct? jo, takže zase budu ničit ty, jo. Zase budu ničit ty tanky. To mě poser. Jo, tak to zamrzí. Ale to je samozřejmě moje chyba, že jo? O tom žádná. Jsem hodně nasranej teď. To se přizná. To se přiznám. No, přiletěl trošku později, Junkersi. Jo. To FGčko, teda to MGčko. Vrr. To je úžasný zvuk. Poslechněme si to. Mimochodem, nejsem si úplně jistý, že bys to viděl a že bys to trefoval tím kulometem na tu vzdálenost, ale. A taky mi přijde, že ten zvuk použitý je z COD1, jo. Ne jako, že by nebyl že než by nebyl stejný, jako jo. Jedem. Oh my god. Já si připadám teďka strašně hloupě. Já počkej, ne? Chyba. A jednoho kluka spadl se Shrekem. Unloadni to. Výborně. I když to nebyla asi ta, kterou jsem předpokládal. Toto jsem chtěl, aby se zničil.
Der Fußbus fährt immer. Feind direkt vor eigener Stellung. Ah, es hat mich erwischt! Ajíčko, makej. Hele, jako máš Marder dvojky, tak makej. Nemůžu věřit tomu, že jsem to neuložil. Co je toto? Jak to, že to tady je ještě? Jak to, že to vůbec existuje, tahle věc? Tady už ještě bude nějaký bullshit. Neschovanej. Jo, vy tady fakt stojíte. Tak aspoň to dám třeba rychlejc, možná. Spíš ne. To zrychlím, schválně. Pin down? Čím? Nějaká minometná palba? To zvládnem. Spíš tady mu pomůžu. Pane bože. Leitstelle, bereit zum Angriff. Rabe 4, bereit zum Angriff. Ale jo, Guardia Destroyed, super. Ja, Hauptmann. Verschieben wir uns. Dicke Xo. Auf wen haben Sie es abgesehen? Bajonette aufpflanzen. Jsem docela odvážný, že postupuji jen tak, teda. Zweiter Zug, einsatzbereit. Kde je ten kulomet, který jsem tady poslal? Jo, on se teprve plazí, aha. Pozitiv jména, no to je pravda, to bych já měl myslet pozitiv jména. Ale no tak. Hej kámo, máš tady tři mardry. Ukaž mi ho, šup. Ukaž mi tu zatracenou pěchotu. Oh. Já nevidím nepřítele. Foja fraj. Sanitéta kdo? Vím, že tady mám někde minomet. Jo, jsou trošku z ruky, takže si pro jeden šáhnu. Já jsem fakt o bitvu pozadu. WTF? Přesně, Ruhe, držte hubu. Tak se držte huby. Jo, tady jsem. Tak hlavně, že tady máš to... Bev BMWčko. Do nich. Co to je? Marder 2. Junkers. Foja fraj. Těm dochází munice, ale Guardia Destroyed. Super. Pošleme jim. Výborně, já doufám, že aspoň ty Sověty teďka přejedu nějak jako solidnějším způsobem. Je hele, myslím. Dobře, už to unloadní, už je to zbytečný. No a jakmile vystřelíš, tak tam jdem. Ty stůj. A vy dopředu. Foja. Já ty toho moc nevidíš odsud. No tak jakmile uvidíš, tak půjdeš. Jo, ten muničák asi.
Hele, Jeep. Ten Banzešek se úplně nechtěl, aby šel dopředu. Je. Už chápu, proč tam jde ten muničák. Už to chápu. Opovaž se vzdát. Tebe jsem měl posunout s nima. Nice. Dějte se na ty statečné německé vojáky, které úplně moc dobře nevíte, ale jich tady 630. 39 dokonce. Přesně, ať chcípne. Jo, muničák jsem tady chtěl. Objective secured. Ten kulomet tam nechám. Tenhle asi taky. Že? Filipe, zatím jsem viděl jenom první díl. Ale plánuji se samozřejmě podívat na to celý. Tak, teďka přijedou ty tanky asi. Takže já už si rovnou povolávám. A už jsou tady, už. A jich pět. Ajíčko se fakt jako úplně... Vůbec se s tím nemažu. Sedm, takže... Wow. Blbý, že... Feind direkt vor eigener Stellung. Verdammt, es hat mich erwischt. Rabe 4, warte auf einen. Ještě mě da další. Oni se zbláznili. Bylo by vhodné... Pošli ho tam. Zničili jsme... Aspoň jsme mu zničili pásy. Což asi k něčemu bude, no. Na všechny veškeré letectvo tam hážu teď. Hilfe. Docela zásadní Hilfe. Musel dělat, kdybych nějaký měl. LOL. Quadra kill. Čtyři tanky, jeden nákladák. To by šlo, ne? A jaký byly tvoje tanky, kámo? To by šlo, ne? 4 kily, to je taková příjemná. Schlachtflieger.
Krieger bereit. Tak jsem rád, že aspoň něco teda, no. Leitstelle, bereit zum Angriff. Kejkre. Díl mé stream plný failů. Zkusím mu pomoct trošku. My jsme tenhle smích jsme slyšeli už asi 10krát, jo. Haha. Můj štůru šucen. Nechtěli byste ten blbej nákladák zručit, jo? Burbu, ty chuligáne normálně. No, on se vzdál, no tak aspoň, že tak. Škoda, že nemůžeme použít, když se vzdá. To by bylo hezké. Feuer. Boom. Verdammt, es hat mich erwischt. Schlachtflieger bereit. Kehren zurück zum Fliegerort. Lanzer zur Stelle. Počkej, ty jsi přišel. Jo, nějaký tady objektiv. To snad ne. Feind direkt vor eigener Stellung. Tak mám 8 km, tak jeden ti tady pošlu. No stojíme tady sice jako dementi, ale... Furt jsme ho nezničili. Prostě znič to. Dík za ten kouř. Vítězství předpokládám. No tak děkuju, no. Jo, tak nakonec je to trošku lepší než minule. Jsem měl 65, ne? Teď mám 59,2. Ale ani tak mi to nenahradí ten fail, co jsem tam předvedl. Zbyl jim jeden, ten OT-34, takže udělám, hele, chytrou věc, save. A necháme si to na zítra, protože dneska normálně, i kdybych hrál sám na mapě, tak to prohraju. Protože prostě se dneska, tak říkají, zdaří. A utočil jsem, myslím, na toto, že? Protože když se daří, tak se daří prostě jednoduše. Možná něco, jsem moc daleko, no.
Je škoda, že tohle všechno je v čudu. Musím počkat, až se to doplní. Takže na co můžu útočit je tady. Kdybych dorazil sem, tak tady dorazí i ty SUčka. Těchže je zatraceně hodně, ale se tohle sejmout by mohlo, nemuselo být vůbec špatný. Že bych to zase udělal tu stejnou blbost. Ale měl bych možná k dispozici ty to nejlepší letectvo mám k dispozici, že? Čekejte. Bych si mohl. Bychom se konec konců mohli. Jo, je to ono. Jo, měl bych to nejsilnější své letectvo. Což nevím, jestli je výhra. Faktem je, že třeba bych raději toto, no. Ten dorazí ve fázi B. No ale to je každopádně záležitost zítřka, takže mějte se krásně. Sorry, dneska jsem asi neměl den, člověče. Dneska nemám nějak asi den. Mějte se krásně a dobrou noc. Já se jdu vyspat do Ružova, abych zítra mohl na badmintonu ukázat, jaký jsem kluk ušatej s raketou.